Pojďme, kluci, na Tak jeden, raz, dva, tři, čtyři. No tak už vím, jak to bude. Ale bude to tak, že vy to zahrajete sami a já si připojím až na to Deathmire, jo? Ještě jedno. Jo. Ne. No. A možná i bez rytmu, ne? Úplně, jo. No však bez rytmu. To bylo, že? Já se, že neplik, tak nevím, se tam něco jo, já se ho zesílím. Tak, raz, dva, tři, čtyři. Jo, vlastně. Super, tohle zní bezvadně. Dobře, výborně. A pak ta forma teda, to znamená, projedeme jednou, jak to je, a pak solo a háčko rozbít. Jaký divný. Tak co, jdeme natáčet, kluci, ještě si ujasníme formu teda. To znamená, že uděláme tohle intro a jedno Ačko, jedno celý až do konce. Ano, A, B. Potom solo bude na A, jak jsme si tady napsali, jo, čili to je tady to Ačko. A Bčko se dospívá zase, protože nejkrásnější holka tam musí být dvakrát. Jo, takže se to projede vlastně na ano, ta forma. Dvakrát se to prostě projede a jdeme od toho. A pojďte zkusit jenom konec, tam bylo nějaké zpomalování, že jsme dělali, že jo? No, tak ten, tam je to. Mám přírodu. Mám